pak Mnichov, velké trauma, chtěli jsme být západem, nebyli jsme, byli jsme vyhozeni z toho západu, s pohrdáním do jisté míry, proč bychom měli bojovat za nějaký národ, který víc nevíme. A následkem toho traumatu je příklon k Sovětskému svazu. Pro to utváření česko-německých vztahů byl velice důležitý vznik toho sudetoněmeckého hnutí Konráda Henleina. To navazovalo na dlouhou tradici takzvaných německých turnerských spolků. Henleinovci původně nejsou nacionálními socialisty. Oni ideologicky spíše jako vyrůstají z dědictví Otmara Špana, mají spíše blíže k tomu rakouskému konzervativnímu autoritářství. Ze začátku to hnutí vystupuje jako hnutí hájící zájmy sudetských Němců v Československu. A zároveň jedním dechem Konrad Henlein uznává Československou republiku a československý stát. Ta sudetoněmecká strana přichází přesně s tím stylem agitace, na kterou voliči za určitých okolností umí slyšet, že teda my nejsme ti klasičtí politikové, my prostě reprezentujeme sudetské Němce jako lid. Tím, jak postupně narůstají vazby k tomu hitlerovskému Německu, no tak ta SHF taky má lepší ekonomické možnosti. Ona rozvíjí poměrně rozsáhlou charitativní činnost a stará se o ty nezaměstnané Němce. Takže tím si získává poměrně silnou legitimitu, až dojde k té situaci z roku 1935. V květnu 1935, když dojde k parlamentním volbám, tak se jí podaří něco naprosto neuvěřitelného, že vyhraje a stane se nejsilnější politickou stranou v celém tehdejším Československu. Stane se to samozřejmě na úkor těch aktivistických stran, sociálních demokratů, agrárníků, křesťanských sociálů. Ti všichni ztrácejí, zatímco sudetoněmecká strana Konráda Henleina vítězí, tak říkajíc se, na celé čáře. Přičemž ty volby z roku 1935 ukáží jednu tristní věc v té československé politice, že přes 40% stran je vlastně antisystémových. Oni jsou to fašisté, jsou to komunisté, jsou to slovenští ludáci. Oni by se nikdy jako nedohodli na nějaké konstruktivní spolupráci. Na to je ten antisystémový tábor strašně divergentní. Zatímco do té doby široké pravolevé koalice byly otázkou volby, tak vlastně tehdy už nejde vládnout jinak než prostřednictvím velké koalice, protože ta demokracie je v krizi a těch antisystémových sil je příliš mnoho. Od roku 36, 37 řekněme, Henlein vlastně pracuje a jeho hnutí pracuje na tom rozbití Československa, kdy Adolf Hitler má primární zájem na to zlikvidovat versajský mírový systém. A tady bezesporu to sudetoněmecké hnutí mělo, řeknu, zásluhu na rozbití Československa, protože se prezentovalo jako hnutí, které světu ukazovalo pronásledování sudetských Němců v rámci Československé republiky. Což je naprosto fatální situace, když máte tedy pluralitně demokratický systém a prostě nejsilnější politická strana vám ten stát chce zničit. 13. Přinášíme vám nejzajímavější výjevy z letošních závěrečných cvičení Československé branné moci, jichž se zúčastnil na Moravě prezident republiky dr. Edvard Beneš. Pokud jde o vztah české vlády k tomu Henleinovu hnutí, tak jeho pozadím byl strach z rozdělení země. Ústředním okamžikem je z tohoto hlediska jaro roku 1938, protože v té době dojde k
k anexi Rakouska a od toho března 1938 se prioritou stává tedy československá otázka a to se odráží i v chování tedy té henleinovské strany, kdy ona v zápětí vydává tedy takzvané karlovarské požadavky, kde deklaruje požadavek vysoké míry autonomie, včetně i toho, že tedy bude naprostá svoboda hlásání německého světonázoru. Nejprve ta československá vláda na tenhle ten rostoucí tlak vlastně reaguje částečnou mobilizací a odmítnutím. Nicméně v průběhu těch jarních a letních měsíců ta situace dále graduje. Proběhnou obecní volby v květnu a červnu 1938, kdy se potvrdí už naprostá hegemonie těch henleinovců. V tom létě 1938 už je to vlastně jako síla, která to Československo má zničit. Pohleďte, jak si tyto chodky prohlížejí novou mapu, podle níž ztratili pohraniční lesy, které jejich předci tak věrně hlídali. Kleneč, rodná ves spisovatele Bára, je poslední výspou Československa na jihozápadě. Z hlediska českého pohledu vždy tam zdůrazňujeme tedy tu zradu našich západních spojenců. Nicméně chování tedy ať už francouzského premiéra Daladiera nebo britského Chamberlaina je zase nutné chápat v kontextu jejich demokratických režimů. Prostě obzvláště ti Francouzi prostě za žádných okolností do žádné války nechtějí. Jo, pro ně ta památka té první světové války je natolik tristní zkušeností, že prostě ta politika appeasementu, toho usmiřování Hitlera má prostě v tom roce 1938 masovou podporu v té Francii. Stačí se podívat i na ty fotky zveřejněné k mnichovské konferenci, že zatímco Chamberlain se cítí jako mírotvůrce a Hitler to je státník, který dosáhl svého, tak ten francouzský premiér se evidentně cítí trapně. Jo, ale on je vlastně v kleštích toho svého veřejného mínění. Mnichovské konferenci a o výsledcích Mnichova způsobily v rámci celé tehdejší československé společnosti obrovský šok a obrovské zděšení. Tato krize vede k obrovské radikalizaci společnosti. Ta radikalizace společnosti se potom projevuje jednak odklonem od Francie, odklonem od Západu, nárůstem něčeho, co bychom mohli označit jako, řeknu, až vypjatý český nacionalismus. V rámci té společnosti se přichází z požadavky, aby se omezila zahraniční literatura, zahraniční filmy a aby došlo k purifikaci českého jazyka. A takovýhle požadavku bychom mohli najít obrovská kvanta. Mám nezlomnou víru v náš stát, v jeho zdravost, v jeho sílu, v jeho odolnost, v jeho skvělou armádu a v nezdolatelného ducha a oddanost všeho jeho lidu. A vím, že náš stát z dnešních obtíží vyjde vítězně. Beneš sám měl pocit, že v okamžiku, kdy nás opustili Francie,
a Anglie, že by nějaká obrana a nějaká snaha ztratila smysl, rezignoval a jak známo odjel do Spojených států, odkud se po 15. březnu vrátil do Anglie jako reprezentant české exilové vlády. Jak na domácí, tak i na té, řeknu, zahraniční úrovni vlastně vznikají první počátky odbojové činnosti. A jeden z velkých problémů a otázek je, co s našimi Němci. Pro domácí odboj byla ta situace po 15. březnu frustrující z toho důvodu, že se jednalo o události, které vlastně znamenaly totální destrukci československého státu, tak jak vzniknul v roce 1918. To těžce nesli zejména vojáci, a to také proto, že jim nebylo politiky vlastně umožněno, aby dělali to, k čemu byli celých těch 20 let cvičení. A samozřejmě Edvard Beneš jedná se sudetskými Němci, kteří jsou ať už ve Francii nebo primárně v Londýně, o tom, jakou formou se budou podílet na československém exilu. Ovšem Edvard Beneš dostane vzkaz od domácího odboje, že zprávy o jednání se sudetskými Němci nejsou dobře vnímány a hodnoceny a že by bylo dobré a na místě vlastně s těmito jednáními přestat. A proto opravdu dojde k tomu, že ty jednání o zapojení a o nějakém podílu sudetských Němců ustávají. Myšlenka odsunu se pravděpodobně objevila v domácím prostředí, a to poprvé v dokumentu toho petičního výboru Věrní zůstaneme, kde je ten požadavek odsunu sudetských Němců poprvé formulován explicitně. Narůstá i radikalita našeho odboje ve vztahu k sudetským Němcům a po zkušenostech z Heidrichiády vyzní v jednoznačný požadavek, že sudečtí Němci musí z Československa, z toho budoucího Československa odejít. Thank you.